Kdeže je Esmeralda? Zlý draky unesl. A kam? Kde ho najdeme? Přiletěl si sem, vzal si ji, řekl, že ji chce nějak A co jí? Co? O co? Sežrat ji chce. Sežrat ji chce. Ožrat jí chce, jo? Na vaší cestě vás ale budou čekat velká nebezpečí. Vím o člověku, který by mohl vědět. Ojej. No to dopadne špatně. O člověku, Má takový pocit, vím o člověku, Mým trochu. který ví, že kde pije se vodu. drak nachází. A jsem mi to teda měl vědět. Napijte se se mnou, pánové. Vodu nepiju. To je ohnivá voda. Sachanácký háju. Nebudu mít o sračku na... Kde je Malibu? Já vůbec nevím, kam to je Jirka. Ten člověk by vás mohl říct, kde se drak nalézá, a pak byste mohli vysvobodit Drak? dceru. Co nám dáte za odměnu? Myslíte drogu? Já se takhle ženete do bojů a... Dávám svou dceru a můžete si s ní dělat, co chcete. Ten muž žije v horách. Je to mudrc. Často mu říká jednooká čarodějnice. Vítaj, dobrý člověče. Ty prý jsi velký ožral a neznaboch. Velký mudrc, chytrý, který je hoden velkých informací. Chytrý neříkal, ale velmi opilý. Může být. Těší mě. Co pak potřebujete? Poradit ti, radu bychom potřebovali. Hledám princeznu, věřím, že tady tato není. Princezna musí být hezčí. Blbče. Jinak ji nechci. Princeznu? Princeznu. Já chci teda kořist. Nebude jen tak zadarmo. A za co to bude? Musíte splnit 3 těžké úkoly. Poslouchej. Ježišmarja, na to už nemám kosti. Vylézt až do koruny této staré kouzelné lípy. Za druhé. Přehozně páce. A za třetí úkol ze všech nejtěžší. Vypít půl litra piva rychleji než já. No tak dobrá, cizinci. Dejte se do toho. Les. Já se jdu vyčuji. Mezi tím proklínkli. ty vole? Pozor, to jsem nedořekl. Oba dva musíte být rychlejší jak já v pití piva. Co když budu dvakrát rychlejší než ty? No, tak v tom případě si zasloužíš princeznu. Takové blbce jsem jak živ neviděl. A to si říkají rytíři, kteří chcou dobít princeznu, jo, ježišmarja. Kam ten svět Vylezeš spěje. tam lézt. Ne, to vůbec. Vůbec ne. Utekl. Vylez za ten do prdele strom. Ale chápeš ty, že... Zaběhni k Králíkovi a řekni mu, ať dáš k jabloním. Až kam? Až k jabloním. Jsem jak živ neviděl. Budíš, že jste se snažili. Tak je ta páka. Říkám záda. Ježišmarja. Na řadě páka? Kluci. No počkej, tu netoč. Se cítím blbě. Ten takový checkpoint, aby něco udělali, víš. Ať podržím. Mistře, moje ruka je levá. Levou? Levou. A ty prase jedno, uličnícká. Pojď! Já ti vyhým! Počkej, už startoval jste to? Řekl jste 3. Aha. 3, 2, 1, teď. Pojď! Jedem. Jo, to je tvoje, pojď, pojď!
Konec. Aspoň jeden úkol. Oba dva A vyhráli. já jsem vyhrál. Oba dva jsme vyhráli. On vyhrál. Oba Ty dva jsi byl jsme stejně. vyhráli. Ne. Ty jsi nevyhrál, byl Ne. Že byl stejně. Babo. Zabij ho! Ne, nezabij ho! Ještě ne! Ještě nepřišel čas! Do něj. Ruce! Napřed ruce! Ale nožky. Nebo nic. Napřed ruce! No je pryč! Vyhráli jsme jasným rozdílem. Rytířstvo. Kouzelné zbraně. Co říkáš? A pozdě. Já ti neřeknu vůbec nic. Řekneš mi to, ještě pustím? Přísahej na svou duši, ďábele. Přísahej na své pérko, nebo tě oříznu. Nezapomeň, že on je ďábel. On ti na něm klidně bude skákat. A koule půjdu za pérkem, vole. Ničemu nepotřebuju. Jsem totiž položená. Bojovníku! Nemám penis. Bojovníku! Skákej na tom místě, kde by měl být. Věř mi. Párkrát kopni a pak skákej. Čo? Ale to mám močový měkký. Tak povídej, nebo ti nakopne močový měkký. Říkám ti pustí, nebo ti nic zapojím. Říkám ti povídej, nebo tě nepustím. Zadlej. Říkám ti, klidně udělal zarus. Ale ode mě se nic nerozvíš, pokud tě nepustíš. Když tě pustím, přísahej na svůj močový měkký, když nepovíš. A věř mi, že ti ho nakopem, když nepovíš. Myslím, že podmínky by si tady měl klást já, vy víte hovno. Ančámente. Zvládne. Si tady pořád peru. Jste ale pěkné svině. A navíc jsme vyhráli hned při prvním souboji. Když se porazit všechny tři. A při třetím jste šli proti pravidlu. Ježiši. Pojď. Hej, co to máš za křídlo? To pak, kdybys byl anděl, ty jo. To je moje koruna. On je král přece. Jo, aha. To nevíš, že je král? Za to ti necháme upálit. Bílý červe. Až se nehněte. My vás musíme loupit. Jdete ti zrývanité. Stůj! Stůj! Ty vole. Stůj! Ty tam stůj taky. Stůjte oba dva. Králi! Stůjte. Stůjte oba dva. Jako proč? Kuba řekl. Sedni. Kuba řekl. Lehni. Ty jsi zmije, přivlečená za krále. Já nejsem král. Jsem ukradl. Já jsem bandita. Zlý loupežník Lotrando. Když jsi Lotrando, tak musíš být tupý jak poleno. Tož fotím, ne? Vy jste mi postarali celou hru kokotí. Tak povídej. Povídej do Co kamery! víš? Zavte ho! Běž hlídat tam tu. Vypadá nenápadně. Co víš, loupežníku?